už jo, jdem, dnesku zase budeme mít příběh z Havejtača. Idlaminar Tycoon, ale jinak teď byl update, takže já nevím, co bylo přidáno, co bylo odstraněno, ale každopádně by to mělo zase fungovat, mělo by to být dobrý, takže snad to tady těším, ještě jsem to vůbec neskoušel po aktualizaci, takže budete úplně první, kdo to vidí, už je to pátý díl z příběhu, takže já jsem rád. No, hlavně minulý díl jste mohli vidět, příběh 4. Pokud jste ho ještě neviděli, ale jinak zase budeme pokračovat normálně v příběhu. Neladlo, takže... tady mám docela... jsem to udělal se zvuk. No prostě zase dáme všechny ty... Zase uděláme normální věci, co děláme vždycky. A pak asi zase budu konec. Ale jinak jsem rád, že pořád mě podpořujete v tom, že tady tu hru hraju. Dáváte lajčíky. Ale jinak jsem zase rozhodl, že budu natáčet každý den chvíli. Zase třeba týden to vydrží. Pak zase dlouho nic nebude. Ne, ale... Prostě vždycky mám nějaký období, že hodně dlouho natáčím a pak třeba rok nenatáčím, nebo měsíc. Měsíc minimálně. Kdy dva měsíce. A jinak... Ty už 4 roky tady natáčím, nevím jestli 3 nebo 4. To je kolik? To jsem začínal... No jo, 3 roky už... No počkat, to je přelom roku 2016-2007, no, 3 roky jenom, já jsem čekal, že už 4, no to je jedno, prostě se těším na to, až bude můj kanál zase o něco starší. Jinak zase chci rozjednout sérii o této hře. A to je asi vše k tomuto videu zatím. Čus.